Kámo, ty je škoda, vole. Carlos! Co jsi to vyzracil? Kupí Marcelín za 700 a pak to bude, vole. To je taková škoda, vole. Maty, To škoda, vole, že? Tak buzeranti, Diego Italiano! pobruzený Lováčovice. Causa amico, Celesta, prego, presto, presto! Mega, vole, jak když na sere. A tady je největší kurva. Videu. Největší kurva. Stejně kapusní, jak zůstří, co? Hoči. Už to mám jednu vyhlídlu, kluci. Až uvidíte, jak budete slintat. A tím mrdám plici, jsem vyplučí, jo? A jdeme na to. A pojďme na to, píča. Pojďme. A jdeme mrdám, jdu spát. Se podívám, říkám, pičo, že mám pičko spokoj. Ty máte Pulí. Nebude píčovat. Slušel jsem se, vyblul, jdu na to. Ano, však my ti věříme. Já nevím, kde jsem ho dával.